Já no, už tak... jsem našavený na lov. Cítím se jako, že bych potřeboval krek. Tak to já taky. Tahle ženská ví, co chce. Slečno, vy musíte mít v kalhotkách zrcátko, protože já se vidím ve vašich kalhotkách. Bylo to trapný, nechutný. Kdybych plivnul polku, abys to... Co řek? Co řekl? To asi ne, to je strašně trapný. Hej, ale Puffy už se uklidni, kámo. Dámy a pánové, nedávno jste možná viděl naše rande na slepo, kde se nám bohužel nepodařilo najít naše životní lásky. A proto je na čase vyzkoušet trošku jiný, rychlejší koncept. Vítám vás, Tinder Date. Jak jste mohli vidět, zase si sem bandu opic. Bro, shut the fuck up. Dneska nás čeká několik velmi rychlejch rande. Jakou taktiku zvolíte, to je na vás. Jestli budete sladký, jestli budete ostrý, jestli budete nechutný. To, co si myslíte, že zabere. Holka dá buď ne, anebo ano. Pak už se s tím nedá nic dělat. Kdo dostane nejvíc ano, je takzvaným králem Tindru. Tohle je všechno, 30 000 lajků. Jdem si hledat lásky. Let's go! Zdár, já jsem Miky, je mi 23 a dneska jsem přišel vyhrát, protože jsem Italián. Možná všechno, jenom ne tohle. Čau lidi, já jsem Iman a přišel jsem sem vyhrát, protože nice guys don't finish last. Čau, moje jméno je Vláďa, je mi 27 a přišel jsem tady vyhrát, protože chci vyhrát. Ti do prdela. Čau, jsem Papi, je mi 28 a přišel jsem vyhrát, protože mám velký srdce a velký koule. O kur... Já vůbec něco řeknu, kámo. Řekni jako mrku, to ti jde. Já jsem Lišák, sice nemám velký p*** jako Puffy Iky, ale ze dna už můžeš jít jenom nahoru. Ahoj, jmenuji se Zbyněk, je mi 22 a přišel jsem vyhrát, protože nejsilnější pes mrk. Takže čau, já jsem Jiný, jsem mi 25, sice tady mám nejmenší péro a největší srdce. Ahoj. Dobrá. Já jsem Valerie, je mi 22 let a jsem z Ústí nad Labem. Ahoj, Valčo. Ahoj, Valerie, já jsem Puffy, je mi 28 let. Nejsem žádný bad boy. Hele, prosím tě, ukaž mi ruku. Kterou? Takhle. Mhm. Umím číst z ruky, víš, totiž. A co tam vidíš? Vidím tam se mnou vnuka. To já tam moc nevidím. To nevadí, můžem na tom zapracovat. Třeba uvidíš to, co je ve hvězdách. A když neuvidím? Když neuvidíš, tak seš asi slepá, no. Už jsem jako bych chtěla sem jako tě poslat, jakože jo, ale asi ne. Pane, máš tady místečko. Kámo, někdy je lepší držet houbu, Papi. Čau, já jsem Vláďa, je mi 27 let a jsem se tak nervý, že jsem tak pěkný, jsem zapomněl tu svoji pick-up line. Tak pojď rovnou k Puffymu. Přestane. Ale nevadí, tak mohl bych, kdybych mi pak dal nějaký další pokus, tak si to třeba našprtám víc. A co když to zapomneš pak je po druhý? Tak to můžeš zkusit po třetí. Tak to můžeme být takhle stočit v kolotoči. Když se ti to nevadí, já mám kolotoče rád, tak můžu. Tak to já taky, tak dobře. To je ženská, baby! To jak prošlo? Chápu. A tady nejsem sám hlavně. Ahoj. Těší mě. Ty vole. Vidím, že jsi 9 z 10, já bych mohl být ta jednička a mohli bys natáhat dohromady, aby si byla desítka. Kámo. Ještě něco tam máš? To bude všechno. To je všechno, to je všechno. To je všechno. Nic moc, čísla moc nemám ráda, tak... Ne? Do prděl. Tahle ženská ví, co chce a to je dobře. Do hajzlu. Čauko. Já jsem Eky, je mi 23 let, tobě to moc sluší a mám pro tebe jenom jednu otázku. Kdybych plivnul polklamisto? Co řekl? Kdybych plivnul polklamisto? To asi ne, a určitě, nebo asi určitě ne. Cože? Kámo, to bylo dobrý. Že jo, že to bylo dobrý, vole. Ale cítím, že tady nějaký lehký rasismus, ty vole. Já jsem Honza, možná mě znáš jako Lišák, je mi 29 let a ty si možná nepamatuješ, myslím, že jsme spolu chodili na základku. No, tak to si nepamatujeme. Určitě, protože my jsme spolu na 100% měli chemii. To si asi moc nezaujal. Drž p***.
Už se tady snažím, vole. Jako možný to je, no. Je to, jo, měli jsme s dobrou. Jo, a šlo ti to, jo? Oběma nám to šlo právě, jenom společně nám to šlo. No tak když říkáš, tak asi jo, no. Jo? Tak jo. Kámo, tak to je jasně nesmysl. To smrdí pedofilí, to je ta hláška. Čoky, čoky. A jmenuji se Emanuel, je mi 25 let a mám pro tebe taky jenom jednu otázku. Věříš na lásku na první pohled, nebo mám přijít znova? Yeah. Aby se neposrali mi! Jo, věřím. K***a, 9. No ne, to si děláš... Ona nás tady takhle drtí jak hadr a najednou i mi pojď zrovna takhle. To nebylo vůbec pohled. Poslední mohyka. Ahoj, jmenuji se Zbyněk, jim 22 let a nebolí tě náhodou nohy, protože jsi celý večer běhala v mých snech. Okay. Ale jo, to je roztomený, tak jo. Jak tohle mohlo projít do p***e? Je to rasismus. Ne, hodila ta Mimana, aby se... Jo, aby se neřekla. A já jsem půl na půl, chápeš? Nejlepší holka, zatleskejme, pojďme! Jsme pro tebe, baby! Počkej, teď nás jde hlásit. Jo, jo, jo. Tak jdeme na to. Jdem na popravu. Já jsem se zamiloval. Co? To je u tebe klasika, vole. Tak nejvíc mi v hlavě utkvělo plivnutí. Kdybych plivnul, polkl bys to. Což asi úplně není ideální, takže to mě úplně odradilo hned. Aspoň nezapomeneš na mě. Jo, tak to je taky pravda. A druhý, no to nevím už, co jsi říkal přesně. Devítka. Jo, no, no tak to bylo takový suchý, nevím, no. Tak jako čekala jsem víc energie do toho, takže... Nic moc. A to třetí... Četl jsem ti z ruky. Jo, no to bylo jako zajímavý, no, ale úplně mě to nezaujalo. Ale... To bylo zajímavý, ale vlastně ne. Ale cením tu snahu. Se kombinoval. Cením tu snahu. To je škoda. Fér, třeba příště. Třeba. Na druhým rande. To plivnutí jednou možná vyjde. To plivnutí vyjde. Vidíme se na těch kolotočích. Přes to plivnutí se nedostaneš, ale... Krásná. Musíš jako vidět, u který holky to prostě jako rezonuje to, jako taj, takováhle věc. Kdyby tě to prostě reverzlo, jako a co když já ti plivnu, jako... To je bohard, ale to by zabila. Počkej, že se představím, ne? Jo, jo. Jo. Co to bylo? On už je ready na věc. Já už jsem nažavený na lov, tak pojď, baby. Pojď, já jsem Veronika a je mi 20, tak můžete začít. To bylo všechno, jako? Všechno, stačí. Ahoj, baby, já jsem Janis. Sice nejsem ale i tak bych uspokojil tvůj piškot. Co se stalo? To nefunguje? To je strašně trapný. Čau, čau, já jsem Iman, je mi 25 let a slečno, vy musíte mít v kalhotkách zrcátko, protože já se vidím ve vašich kalhotkách. Ahoj Veru, já jsem Lišák, je mi 29 let. A co je? Čekám, co řekneš. Vím, že máš ráda pro laser, ale já bych moc chtěl, abys byla ta, která se mnou potratí. Potratí? Kam tady jsme bez šance. Tady jsme bez šance. Pojď do Pojď, Vláďo! Čau, já jsem Vláďa. Dobrý. Je mi 27. Nemám moc čas, tak já půjdu tady a pak pokecám. Je to kvůli tomu, že má nejsilnější Instagram? Jasně, že jo. Ty, chce sdílení, vole, chce sdílení, vole. Hele, nechte, ať má svůj ten, ne? Má vkus nějakej. Čauko, já jsem Iky, je mi 23 let a vím, že nám to v minulosti moc nevyšlo, ale věříš na lepší zítřky. Dalo by se, tak můžeš se. Já jsem Ahoj, já jsem Zbyněk, je mi 22 let a pokud mi dáš ano, tak už v životě nemusíš jít do řeznictví, protože budeš mít každý den moji klobásu. To bylo dobrý, ne? Ale... Bylo, pojď, kámo, já si jíme. Už jsme poznali, že nemá vkus. Ahoj, já jsem Pafi, je mi 28 let. Fakt to u tebe nechci mít posraný, tak jako kdyby si byla, kdyby si byla lesba, tak bych kvůli tobě klidně změnil pohlaví. To není Lišák, vole. Ne. Tak to nefunguje, kámo. Už to mám vyzkoušený.
Tak asi to hovoří jasně, jak, co má za vkus, tyvo, to je na hovno. Borce, no, jak, borečky. Co je to, co za vkus? A co je, jako, my jsme multikulty, nebo co, jako? Co je? Tak řekněte něco blbýho, když jsem tady. Sladěrna, sladěrna. Co je? Cítí ochranu. Ochranem jste hrozně zhrdil. Kluci, vemte si to, spadly vám srdíčka na zem. Tak nevím, všichni jste měli takový blbý narážky sexuální, uchylný na mě, takže oni jediný měli normální, nevím prostě, a bylo to trapný, nechutný, no. Hej, a můžu otázku, kdo byl nejhorší? To asi Jenis, no. Kámo, ty jsi byl horší než... On byl horší. Já jsem jí řekl, že chci, aby potratila, a on byl stejně horší. No. Tak nevím, my máme s Verčou dobrý vztah. Tím skvělý, no. Verun, děkujeme ti, jsi skvělá! Moje láska k tobě jako sračka, nedá se udržet ve mně. Ty krásu, tak to se to je tenhle za... Jo! Bodnostná ano se sračkama! Můžeš mi prosím tě udělat 360 takhle? Love Island pick-up hláška! Piňku, já ti říkal jinou taktiku! Vynech drogy. Ahoj. Dím se. Dobrý Hello. Den. Tak ahoj. Ahoj. Já ahoj. Jsem Terka a je mi 22. Ahoj, ahoj. Jmenuji se Emanuel, je mi 25 let. A holka, s tebou bych fakt na schovku hrát nechtěl, protože holka jako ty se prostě nenajde. Ježiš. Okay. To jsem ty vole. To bylo dobrý. Děkuji. Patolízal. To jsem neslyšel. Holky treba lubit. Ahoj, já jsem Vláďa, je mi 27 let, tobě je kolik? 22. Jo, to je takový trošku divný, protože nejsi náhodou cestovatel v čase. Proč jsem tě viděl ve svý budoucnosti, je to možný? Ta ruka udělala dojem dobrý. Hezky si mě stiskl, takže... Hej, ale vy už mi závidíte! Oni mi normálně už závidí! Počkejte jenom, takhle. Dobrý, držu. Čau. Já jsem Lišák, je mi 29. Počkej, ještě než začneme, zahni si. To znáš, co to je? Dobrý matroš. Boyfriend materiál. To nebylo bad. Ho jo, tak. Ahoj, Terko. Ahoj, ty to je jasný, to je jasný. Jmenuji se Zbyněk, je mi 22 let a jsi jak astma, protože mi bereš dech. Zbyňo, promiň, nejsiš úplně můj typ. Tak tady se jde na typy, ty vole, tak. Kámo, můj typ seš. To cením, to cením. Mistr, ok, vidíme se. Ahoj, já jsem Jenis. Zase ruka, čau. Lišáku, vystřihneš nám to, abysme pak ukázali fotku dětem, jak jsme se poznali? Tak počkejte, tak já to udělám, počkejte, můžete, tak, jedem, počkejte. Nádhera, to je cute. Nádhera, děkujeme. Takže? Tohle nemůžeš odmítnout. Já se tě hrozně omlouvám, ale Lišák měl příjemnější mikinu. Hej, to už je zasedlost. Máme nějaký spolu problém, nebo? Promiň. Ahoj, já jsem Puffy. Ahoj. Šáhni. Čau. Ty jsi tak zajímavá, s tebou bych měl dlouhý konverzace, bez chlastu, klidně bych tě bral do podcastu. Tyve, dobře. To si děláš v prdě? Dobrý. Cloud chaser? Já teda nepiju, takže určitě bez alkoholu. Takže cloud chaser. Yes, sir. Pojď. Iky. Čauko, já jsem Iky, je mi 23 let. Ty čichni si. Vidíš, jak jsem to okno vyplnil? Ano. Tak doufám, že jsi přišla na lačno. Počkej, tomuhle jsi řekla jo a tomuhle ne? Jo, promiň. To je neskutečný. Ty vole. Já nevím, čím to je. Nevím. Ještě se má co učit. A ty jsi starší brácha, že? Jo. No tak máš doma dobrý vzor, ty vole. Sam, sit down, Sam! Ale to, co tady mezi sebou máme? Sama má problém, ne? Něco mezi sebou máme? Tak nám to vysvětli. Jsi na starší nebo na mladší?
Na starší. Tak to podle mě tímhle... Kolik tě? A, to je možný. 22. To je možný. Ona to nějak cítí. Jak je promeň, ale brácha měl fakt lepší hlášku. To je bez traktu. Ty tu bráchu nemáš, to mě zajímá, co řekne teď. Já mám sejgru, když tak. Já mám třeba 5 sourozenců, teď budu mít 6, kdyby to nestačilo jako. Co? Kdybyste jako vám nestačily holky, jak můžu někoho přivít v klidu. Máme rádi ty mladší. Jo, Vláďo. Prosím. A Jenis a Zbindia nejsou úplně moje typy. Proč? Vzhledově, úplně to není můj. A kdo byl nejhorší? Vy co, úplně jiný? A kdo byl z nich nejhorší? Asi Iky. Jde král. Jsi opravdu krásná, klidně bych od tebe chytil kapavku. Určitě ne. Ale i to chycení ruky bylo jak nějaká leklá ryba. Takže ahoj, moje jméno je Denisa, je mi 22, jsem z Ústí nad Labem a pracuji jako učitelka ve školce. Jo, je to hezký. Čau, já jsem Vláďa, je mi 27 let a máš ráda fast foody? No. Pojď vyzkoušet. Pojď, fakt, je to good? Pojď. Je to v klidu, pojď. Co to je? To je. No ale chybí mi hamburger, tak nekoupíme a nedáme to spolu dohromady, to jídlo? Také. Co je, kluci, proč držíte hubu? Nazdárek, já jsem Honza, je mi 29 let a jak se na tebe tak koukám, tak by mi bylo obrovskou ctí z tebe udělat svobodnou mámu. Jo. Já nejsem máma. Ale můžeš být svobodná máma, ne? A ten malé tam je dobrý. Okay, tohle nefunguje, jo? Jmenuji se Emanuel, mi je 25 let a tvoje krása mě naprosto oslepila, takže pro účely pojištění bych od tebe potřeboval jméno, číslo a vlastně jméno i tvojí oblíbený restaurace. Tak jo. To je sladák, ty vole. Co je? Ahoj, já jsem Buffy, je mi 28 let. Hele, vyvíjíš na mě trošku klek. Cítím se jako... kdybych potřeboval krek. To bylo blbý. Je to vtipný. Hej, jdeme. Hej, ale Puffy už se uklidí, kámo, trošku vítězství. Pokračovalo to nějak? Posral jsem to. Ahoj, jmenuji se Zběněk, jim 22 let a když se na to tak dívám, tak ty jsi jak geometrie, protože jsi krásná ze všech úhlů. Děkuju. Konečně, kámo, let's go. To tam, vole. Hej, pozor, Jenis! Já jdu, jo? Jenis! Hej, všichni pozor! Ahoj, já jsem Jara a klidně bych ti ukázal Kára. Vole, nechodí. All star team. Kámo, tak tohle vždycky zabralo do prdele. Ahoj, já jsem Miky, je mi 23 let a ty jsi říkal, že jsi učitelka ve školce. Chodně do té družiny můžem přidat ještě jedno dítě. To bylo dobrý. Nevím, co je prohra! Nevím, co je prohra! Dobrý, kámo. Tak jdeme na to. No, takže, jak se jmenuje ten? Puffy. Jo, tak to bylo blbý, to se mi nelíbilo. Kámo, slyšel jsi, co Čávo zandal? Čum. Chci krek. No to druhý to bylo nechutný, to se mi vůbec nelíbilo. Já jsem Jara a klidně bych ti ukázal Kára. To nechápu teda, ale... A u tebe si nepamatuju, co jsi řekl. Já jsem říkal, bych si tebe dokázal, nebo chtěl jo, udělat svobodnou no, mámu. Tak to určitě nechci být svobodná máma, takže to a jaký z nás byl nejhorší? A ty. Děkujeme, Kýmo, ty jsi byla, děkujeme. Pozdravuji od nás ve školce.
jak to chtěl slyšet, ne, ještě. Vytahuju ultimátku. Hele, a není to jen těma brejlema? Nevidím žádný brejle. Jo, takhle, tak asi ne. Ne, vynech drogy. Ahoj. Jdeš první cít? Ne, ty tak moc? Já tě nenávidím. Dějte nám fotku, prosím tě. Moment. Omlouvám se, takže všichni, jeden. Ano, super. Sakra, mám paměť. Zvakej to. Můžeš mi prosím tě udělat 360 takhle? Love Island pick-up hláška. Piňku, já ti říkal jinou taktiku. Díky, díky. Jseš úžasná, děkuji. Tak co je vy košťata, ty vole? Teď už konečně chodí pořádný holky. Na světě je víc než dvě pohlaví. Je. Ne, on má čísla, vole, to je jediný. Vydržu, a ty máš co, ty vole? Já mám jí a to mi stačí. To moje láska k tobě jako sračka, nedá se udržet ve mně. Ty krásu, tak to se zase je tenhle za... Jo. Bodnostná, ano, se sračkama. Jde král. Jsi opravdu krásná a klidně bych po tebe chytil kapavku. Určitě ne. Ale i to chycení ruky bylo jak nějaká leklá ryba.